Posloucháte nový podcast Czech Space News, který vám přináší agentura Czech Invest a ministerstvo dopravy. Česká republika nebo subjekty z České republiky vlastně zastřešejí a vezmou tu odpovědnost za tu misi jako celek. Jo? To znamená, že to samozřejmě nějakým širokým konzorciu, že to vymyslíme, že to postavíme, že to tam dostaneme a že to bude dělat to, co to dělat má. Že? A to je tak obrovská zodpovědnost, jo? Že zlatý měsíc. Panenko skáková, to snad není možné. A teď prosím vás všichni, co jste, co nás sledujete, držte palce. Dobrý den, zdravím vás z misu Canaveral, kde před malou chvíli odstartovala raketa Falcon 9 společnosti SpaceX. Na jejíž palubě se nacházel také náš satelit VZLU SAT-2, který jsme vytvořili ve spolupráci s univerzitami a českými firmami ve výzkumném a zkušebním leteckém ústavu. Start proběhl úspěšně, všichni jsme tady z toho nadšení a dokonce vlastně ten první stupeň rakety se úspěšně vrátil na Zem bez jakýchkoliv problémů. Nyní se čeká na další fázi letu. Zhruba za 50 minut se začnou vypouštět jednotlivé deployery a s nimi vlastně naše satelity v rámci této mise. Považuji to za velký úspěch českého průmyslu a věřím, že tento úspěch není poslední. Zdravím do České republiky a přeji vše fajn. Takhle nás pozdravil generální ředitel VZLU Josef Kašpar přímo z misu Canaveral. On se vlastně natočil několik okamžiků po té, co skutečně odstartovala raketa Falcon 9 na palubě tedy sdružící Vzlusat 2. Viděli jste, že nám natočil i ten samotný start. Nevím, jestli sledujete pravidelně tyhle ty vzlety, ale mě vždycky strašně pobaví, s jakým zpožděním vlastně dorazí ten hluk, ten řev té rakety ke kameře, respektive k mikrofonům, že ta raketa už dávno je někde na obloze, už ji skoro ani nevidíme, teprve po pár vteřinách dorazí ten velký hluk, ta hmota, ta vlna vlastně. I když to sleduju takhle ze záznamu, tak mě to vždycky jako pobaví, je to vlastně i takhle přes kameru velký zážitek. A i o tomhle jsem se s panem Kašparem bavil online, den poté ještě přímo z Floridy. Mě by zajímalo, a to nebudu asi sám, koho to zajímá, když jste stál vlastně nejenom u zrodu tady této družice, tak a najednou jste viděl, jak na tom 70 metrů vysokém nosiči se šinek obloze, kdy nastal moment nějakého oddechnutí? No, on ve skutečnosti ještě nenastal. To jsou takové fáze oddechnutí, kdy vlastně po tom dlouhém čekání
že to skutečně do toho vesmíru vyletělo, ale teďka ještě čekáme na to, až bude skutečně z toho deployeru ta družice vypuštěna a jak s ní začneme komunikovat. Čili ve chvíli, kdy začneme komunikovat, tak si oddechnu a to bohužel bude až za 6 dní. Jenom mi řekněte, jak se tam vlastně člověk dostane. Vy jste generální ředitel nejenom výzkumného zkušebního leteckého ústavu, takže bych možná čekal, byl jste tam společností SpaceX nebo případně firmou D-Orbit, která zajišťovala ten start tímto způsobem vypouštěcím. Byl jste nějak pozván, nebo to byla spíše soukromá cesta, kde se to hezky skloubilo, to hezké s tím užitečným? Ono to vlastně bylo jakoby trošku obráceně, to znamená, že my skutečně jsme byli pozváni a když jsme vlastně tu cestu plánovali, tak jsme si zde naplánovali řadu obchodních jednání, když už jsme vlastně tady byli. Tam vlastně my jsme byli součástí mise, která už, pokud se nemýlím, byla třetí v pořadí, vlastně takové jako rideshare tomu říkají. A to je vlastně mise, kde na palubě vlastně té rakety je poměrně velké množství satelitů, malých vlastně, víceméně jsou to všechno CubeSaty. A takže vlastně pro SpaceX je ta Celebration jako mnohem, jak bych tak řekl, větší, protože oni vlastně zvou všechny, kteří tam mají na palubě ty satelity. Takže pro ně je to taková opravdu velká oslava a to, že se to vynese na oběžnou dráhu, tak je skutečně velmi úžasný pocit, protože když jsme byli v tom vlastně centru, kde teda promítali to, co ostatně šlo i na webu SpaceX, tak vlastně při každý ty konfirmaci, že teda se odpojil ten na ten satelit nebo ten na ten deployer, tak vlastně se vždycky jakoby tleskalo, samozřejmě po skupinkách, který to zajímalo, že, ale bylo to tam jako velmi zajímavý. Takže zpátky k tomu, byli jsme pozváni stejně jako ostatní, kteří jsou na palubě. Náklady cestovní si ale asi platíte sami, že ano? Ano, samozřejmě. Samozřejmě. Byla to nějaká přímo facility, nějaká budova přímo od SpaceX, nebo to byla nějaká všeobecná pro Cape Canaveral, odkud startuje přece jenom dost raket? Vlastně celá ta akce měla dvě části. První, kdy jsme vlastně měli možnost být vlastně u plotu přímo u toho raketového nosiče a ten se vlastně nachází na základně vlastně Space Force tady na misu Canaveral, čili jsme byli přímo ve vojenské oblasti. A jak jsem tak pochopil, tak vlastně všechny ty aktuální startovací rampy jsou v téhle vojenské oblasti, která je skutečně jako hlídaná, takže jsme museli splnit ty nějaké security procedures. A tam jsme se dostali vlastně až plotu dál, samozřejmě jako nepustili, ale byli jsme od ty rakety, já nevím, třeba 30 metrů, možná 50, jo. Takže to byl samozřejmě obrovský zážitek. Já teda, pravda, viděl jsem už spoustu jako raket, samozřejmě ty evropský, tak já jsem na tu první dobrou vlastně si říkal, sakra, je to nějaký malý. ale to je jenom ten pocit, jako když to vidíte, protože my třeba, jak děláme teďka na té Ariáně, tak to je prostě větší stroj než vlastně ten Falcon 9. Jo. Takže to byl takový první pocit, druhý zajímavý pocit, oni vlastně pak i komentovali, protože jsme se tam na to ptali. Vlastně ten první stupeň ty rakety vlastně už nebyl bílej, ale byl vlastně takový ten očouzený, protože už vlastně měl ten let konkrétní, pokud se nemýlím, tak to bylo 10. použití v pořadí. A vlastně ta dívčina, co nám tam k tomu dávala komentář, tak říkala, že už to ani nemijou, že prostě jako je to jako patinovaný, jo? Aby bylo vidět, že to fakt v tom vesmíru bylo. Takže si představit jako očouzenou rouru a nahoře na konci je vlastně ta bílá špička s těma satelitama. A samotné pozorování startu, teda když potom už jste šli dále, nebyli jste při startu 40 metrů daleko, tak to bylo z jaké dálky? A to bylo také nějaké teda všeobecné zařízení nebo teda od SpaceX něco? Tam, co jsme byli na té základě, tak to bylo skutečně jako reálně SpaceX. To vlastně pozorování už probíhá z Kennedy Space Center,
což je poloveřejně, řekněme, přístupná lokalita na trošku v jiné části vlastně to mysu Cape Canaveral. A to patří NASA. Jo? To patří NASA. Takže my jsme byli vlastně v centru, kde NASA, řekněme, pozoruje všechny tyhle výstřely. Vzdušnou čarou to mohlo být, my jsme to odhadovali podle, jako za jak dlouho po startu vlastně k nám dorazil ten zvuk, takže to bylo tak plus minus 8 kilometrů, ale bylo to jako vidět. Samozřejmě z té vyhlídkové terasy jsme viděli další odpalovací zařízení vlastně, který slouží zase jiným společnostem i NASA samotné, ale jako bylo to v tomhle tom prostředí. A počasí ale vyšlo naprosto dokonale, teda, co jsme pozorovali všichni. No, jo, počasí bylo super. Jako ten start, když jsme na to koukali, já jsem trošku natáčel, trošku fotil, tak vlastně tam je zajímavý vidět, jak se fakt ten žhnoucí, nejdřív vidíte ten doutník vlastně s tou žhnoucí kouličkou a pak už vidíte jenom tu žhnoucí kuličku, že jo, a pak to někam zmizí. A pak vlastně čekáte několik minut, než se zase objeví žhnoucí kulička, protože to se vrací ten první stupeň. Tam to bylo teda trošku nepříjemné, protože to bylo proti sluníčku, takže jsme si všichni museli zakrývat jakoby zářící slunce, ale byl to jako fakt zážitek to vidět. My jsme vlastně den předtím viděli i ten jakoby přistávací betonový kruh takový vlastně, kde ten první stupeň potom přistává, tak prostě takový betonový kruh. No. Landing zone 1, to má asi 80 metrů, to má průměr. Jo, může to tak být. No. Já jsem třeba čekal, že to tam bude taky nějak, já nevím, začouzený nebo něco, jo, ale ono to fakt bylo jako takový čistoučký beton, úplně v pohodě. Tam to myjou. A po vlastně obvodě toho kruhu byla řada takových fakt jako menších konstrukcí, na kterých jsou umístěny kamery, kterýma vlastně to z různých úhlů sledujou, aby vlastně věděli, jak to přistání probíhá. Samozřejmě v tom přenosu, který bylo na webu SpaceX, tak tam bylo vidět skutečně to, jak to nejspíš, teda já jsem to nevěděl, ale nejspíš, jak to přistává. My jsme to pak viděli ze záznamu, vlastně právě snímaný těma kamerama. Takže je to určitě zajímavý. Jako, není to žádný jakoby zvláštní novum, protože oni ty první stupně se jako vždycky vraceli na zem, akorát, že je pouštěli na padákách do moře a pak je lovili. Jo. Tak tady je taková ta víc sexy podívaná na to, že to skutečně přistane, nicméně potom s tím musí dělat stejné věci, jako s kteroukoliv jinou vrácenou částí, čili zkontrolovat, jestli je to použitelný, vyměnit blbý díly, případně to celý zahodit. Já mám dokonce pocit, že nám bylo řečeno, že celkem 101 těch prvních stupňů odstartovalo už a z toho 77 nebo 72 vlastně bylo opakovaně použitých. Jo. Ty ostatní se museli zahodit. To je jedna malá statistika. Ono včera byl uskutečněn 136. let Falconu 9, což pokud si vzpomeneme na číslo raketoplánu, tak těchhle dělo 135, takže včera byl překonán rekord v počtu startů raketoplánu. Takže to je taková jenom poznámka. Zeptám se, kolik tam bylo lidí s vámi? Kolik lidí bylo okolo vás? A případně, jestli byste to dokázal lehce rozlišit, kdo byli čistě fanoušci, kdo byli a kolik bylo těch, kteří tam měli svůj náklad na té raketě? Takhle, fanoušci tam nebyli žádní. To skutečně bylo jenom pro ty společnosti, které tam měli svůj náklad na palubě. Celkem nás tam mohlo být, já odhaduju, tak třeba 80 až 100. A samozřejmě to bylo právě jako z různých firm. Jo. My jsme se s řadou těch firm hodně bavili, protože nakonec po všech těch trablích, tak se o nás staral pořád vlastně ten spaceflight. Takže my jsme se vlastně i potom solo setkali s firmama, které byly právě v rámci té akce Spaceflightu. Jo. Takže jako hodně zajímavý, byli tam ze zahraničí, co mě překvapilo, tam byli Ukrajinci, ty teda, když byl ten jejich satelit vypuštěný, tak ty teda fakt jako jásali asi nejvíce ze všech, co tam byli.
a vzájemně si blahopřáli, což věřím tomu, že pro ně to je jako velký úspěch. A my jsme se hodně bavili s těma lidma vlastně zdejšíma. No. Jsme samozřejmě měli další jako jednání bokem, ale přímo teda kolem toho výstřelu jsme se bavili třeba se společností Umbra, nebo jsme tam měli, teď mě vypadlo to jméno, ale oni vlastně skutečně tím, bych to řekl, ty vládní programy velmi vkusně vlastně podporujou to, aby nejenom univerzity, ale i firmy menšího ražení vlastně dělali věci do toho vesmíru, ať už malý nebo velký, protože oni si tím nejenom dodávají jako nějaký nový specifický know-how, protože prostě ta moderní doba zase žádá moderní přístupy, ale oni tím vlastně zabezpečují i to, že v tom spisovém prostředí je dostatek lidských zdrojů, který vlastně ty věci umějí. Je to jako hrozně zvláštní. Samozřejmě je mezi něma i jakási řevnivost, jo, protože taky jsou těžší o ty prostředky, ale nakonec oni to mají vymyšlený tak, že někdo jako nepřijde zkrátka. To, co mě tam třeba jako zajímá, oni nedostávají úplně třeba peníze na bádání, ale vlastně dostávají fakt jako přímo zadání. Jo. Postavte satelit, který bude dělat to a to, jo. Daj jim na to peníze a oni to prostě musí udělat. Jo. Takže. Zmínil jste jenom, že se slavilo při vypouštění těch satelitů nebo oddělování od horního stupně těch deployerů často, že jo. My jsme viděli v přenosu, že nám vlastně SpaceX vypínalo pohled na ten druhý stupeň ve chvílích toho vypouštění. Měli jste jiný pohled, nebo jste taky viděli, že byl vždycky přerušen vlastně stream a pohled pouze na telemetrii a na trajektorii letu? Viděli jste něco jiného než my? Já myslím, že ne. Tam u nás ten pohled byl vlastně taky vypínaný a já si myslím, že to je v uvozovkách z těch bezpečnostních důvodů, protože kdyby se tam něco stalo, tak aby vlastně se do vetru nedostaly nějaké detailní informace. Jo. Protože i to vypouštění je jako kritická fáze, takže si myslím, že to dělali zcela záměrně. Jako, je pravda, že některé vypouštění jsme tam viděli, jo. Ale řeknu třeba 3-4, že tam byly fakt jako vidět, jak to... Ono to skoro vypadalo, jako by zapomněli ve správný moment vypnout tu kameru, mě teda přišlo, že najednou vyletěl prostě nějaké příučko. Já. To je možný, no. To je možný. Jako jinak, oni to mají fakt jako perfektně zorganizovaný, vlastně ten tým, který se u nás staral, tak ten jako velmi detailně vlastně hovořil o těch věcech. Když byly nějaké dotazy, v podstatě nic nezakrývali, čili velmi, velmi otevřená věc. Já myslím, že to je celý součástí vlastně těch aktivit SpaceX, vlastně nedělat z toho nějakou jako vědu, jo, a prostě udělat z toho nakonec i ten biznis, jo, protože i tohle z toho vlastně je pro ně obrovský biznis, protože oni sami říkali, jako foťte, točte, dávejte to na sociální sítě, že jo, a tím si vlastně zvyšují sledovanost a vůbec takový ten pozitivní jako approach k tomu, k té firmě, že jo, což zase znamená, že se jim zvýší kapitálová hodnota a tak dále, že jo, to prostě je všechno velká, velká hra. No. Výborně. Takže teď už čekáme pouze na VZL USAT 3, misi na měsíc a další kroky směrem České republiky směrem k vesmíru. No a mezi tím, co byl pan Kašpar na Floridě, tak my jsme byli, jak jsme říkali, s Vojtou v Brně a vysílali jsme livestream z toho startu společně s kolegy a s inženýry odborníky z Výzkumného a zkušebního leteckého ústavu, jmenovitě tedy s Jurajem Dudášem a s Vladimírem Danielem. No a tady tento díl pro vás připravujeme i jako speciál pro Spotify a další podcastové platformy. No a já ještě navážu na ten rozhovor, který Honza vedl s panem Kašparem na dálku. Oni tam mluvili o cestě na měsíc. A nebyl to jenom takový moonshot, my jsme to tak jako na začátku ve zprávečkách trošku schodili, ale on je to skutečně jako reálný cíl vlastně českého vesmírného odvětví, ryze evropská cesta na měsíc, na kterou by Česko mělo
dohlížet. Tuhle myšlenku pan Kašpar prezentoval právě na listopadovém Czech Space Weeku, který pořádá agentura Czech Invest společně s Ministerstvem dopravy a dalšími partnery. No a my jsme ho tam vyspovídali s Honzou. Prezident Asociace leteckých a kosmických výrobců a zároveň generální ředitel Výzkumného a zkušebního leteckého ústavu. Dobrý den. Dobrý den. A doplňte mi ty afiliace. Co ještě všechno, kde působíte, co děláte? No já myslím, že jako v Čechách je to asi 50 dalších funkcí, ale určitě je asi vhodné zmínit, že jsem taky členem představenstva Evropské asociace kosmických výzkumných ústavů. A jsem v představenstvu Asociace leteckého, kosmického, obraného a bezpečnostního průmyslu evropského. Takže prostě jakmile je tam kosmos a letadla, tak tam u toho musím být. Takže spousta verzí vizitek. Ano. Ano. Pojďme rovnou na nějaké už téma, které s těmi afiliacemi souvisí. Já začnu u toho, že vy jste vlastně generální partner Czech Space Weeku, který pořádá Ministerstvo dopravy agentura Czech Invest. No a jste jako Asociace leteckých a kosmických výrobců. Já zůstanu u toho letectví. Já mám pořád v hlavě to, a doufám, že to říkám správně, že Česká republika je snad 7. nebo 8. největší výrobce letadel na světě. A že jsme jedna z mála zemí, která dokáže vyvinout letadlo, jak se říká, z white paperu, z bílého papíru. Je to správně? Dá se to tak říct, ano. Je možné, aby něco takového bylo i v tom kosmickém odvětví? Takový úspěch, taková prestiž? No, taková otázka hned na začátek. Dobře. Takhle, já bych si to hrozně přál. Já bych si to hrozně přál, protože naše letectví vlastně nedávno oslavilo 100 let existence a vlastně byli jsme tam od počátku vlastně světového letectví. Jo. Dokonce to se málo ví, že náš vlastně výzkumný a zkušební letecký ústav bude slavit 100 a jsme třetí nejstarší výzkumný letecký ústav na světě. Jo. Takže prostě ta zkušenost historická tam je. A to, co se podařilo v letectví skutečně udržet, a vy jste to tady řekl, že vlastně my jsme fakt jedna z mála zemí na světě, která může v rámci svého území vyvinout a vyrobit letadlo. A ne malý letadlo jenom, tam jsme samozřejmě světově jako proslulí, ale až do velikosti těch regionálních letadel, což je řekněme 40 cestujících. A v tom vesmíru, my jsme tam poměrně nováčci, to zásadně bylo, že jsme vstoupili do Evropské kosmické agentury, protože to bylo takové příjemné a důležité nakopnutí, aby vlastně naše firmy se tomuto sektoru věnovaly. A tam jsme ještě lehce fragmentováni, ale právě se snažíme vytvářet různé projekty k tomu, aby jsme ty aktivity integrovali. Proto existuje řada nějakých vezetelů SAT, nějaké číslo. Proto jsem dneska prezentoval náš záměr vlastně mise na měsíc, protože to integruje vlastně ty aktivity nejenom univerzitního výzkumného typu, ale hlavně vlastně ten průmysl, který tam do toho může dodávat vlastně svá řešení. Já jsem se o tom zhruba před rokem bavil s Petrem Kapounem ze SAP Aerospace, že vlastně tohle ta naše dlouhá historie, a když se podíváme do historie, tak i za druhé světové války ten český letecký průmysl byl velmi ceněný a vlastně byl jedním z, jako, jak to říct, z artiklů vlastně velmi, velmi důležitých v tom období. Bohužel jsme vyráběli pro špatnou stranu. Bohužel jsme padli kvůli tomu na špatnou stranu v ten moment, ale že to je opravdu jako velký plus a velký bonus pro ten vesmírný průmysl nebo vesmírné odvětví tady v Česku, že právě máme na čem stavit, řekněme, na té jako podobné technologie, nebo ne technologie, ale řekněme na tom, přesně na tom, že tady ten průmysl je tak jako zakořeněný, že to je dobrý odrazový můstek pro ty vesmírné aktivity tady v Česku. Určitě máte pravdu. A teď přemýšlím, jak se s tím úplně vypořádat, protože mám velmi hlubokou myšlenku. Hluboké myšlenky máme rádi. Ne, tam jde vlastně o to, protože já jsem po těch letech vlastně v letectví a kosmonautice zjistil, že ono to právě, jak vy říkáte, ono to je podobné, ono to není stejné. A vlastně, jako když si řekneme, jakoby technologická základna, ano, materiály používáme, technologie, kterými se ty materiály pracovaly, jsou vlastně stejné, ale pak to v určitou chvíli končí a ve chvíli, kdy potřebujete vlastně vzít v úvahu parametry prostředí, tak letadla ty lítají za jiných podmínek než ty družice třeba, než ty rakety. Jo.
Takže to musíte vlastně zohlednit, že u letadla tam je spousta, řekněme, fyzikálních jevů, které u té družice vůbec nejsou. Tam zase jsou tam jsou zase jiné věci, že? A to právě musíte odlišit a ona z toho znamená, že pak se musíte specializovat a vlastně neznamená to, že když někdo umí dobře počítat věci na letadle, že to umí stejně dobře počítat na družicích, protože tam skutečně ten fenomén je jakoby odlišný. Jo. Ale ten odrazový můstek, to bylo jako hezky řečený, to je přesně ono, protože my jsme tady měli nějakou znalostní bázi, vzdělávání pro letectví a věci s tím související. A vlastně ty lidi, kteří potom šli do Spaceu, tak se v podstatě rekrutují z těchto lidí. Jo. V tom lepším případě, nebo nevím jestli lepším, ale v jednom případě dokážou v pondělí dělat letadlo a v úterý dělat družici, ale postupně vlastně se zjišťuje, že je potřeba dělat prostě tu družici od pondělí do pátku. Jo. Takže fakt vznikají speciální firmy, které se zaměřují na určité věci. A ono to už není jenom o tom jakoby železe, ale je to právě o elektronice, je to o softwaru, o řídících systémech, o umělé inteligenci. Čili najednou vlastně ta znalostní vlastně báze musí být mnohem širší, než na kterou vlastně je zvyklé letectví. To mi tak právě napadá jenom vlastně, že ano, to jsou podobné, ale přeci jenom, jak jsem tady to jako vykřiknul, třeba v aerodynamice je to velmi odlišné. Vy jste říkal družice a letadlo. Nebylo by to letadlo a raketa? Nejsou tady spíš jako ve finále raketáci tím, že tady máme ten letecký průmysl? Není spíš tam ta podobnost? Já chápu, že to stále označuje kosmický... Takhle, já pokud mé znalosti teda dosahují nějakých rozměrů, tak vlastně v Čechách nemáme ty správné jakoby raketáky. Jo? Samozřejmě můžeme vidět, že jsou tady společnosti, které dělají dílčí věci na raketách, ale to, že bychom vlastně dokázali udělat komplexní raketu, to si úplně nemyslím. Jo? Možná menší typy, jo, ale to je naprosto... odlišná doména, to je balistika v podstatě, jo, a ty letadla balisticky ještě nelítají. Vlastně, takže jsme u družic hlavně, vy v finále vám přímo jako VZLU výzkumnému a zkušebnímu leteckému ústavu krouží nad našimi hlavami už několik let a to teda musí člověk vždycky zaklepat, jak dlouho ještě bude létat, protože se lámou rekordy s VZLUSAT jedničkou. Co bylo tím hlavním popudem, že VZLUSAT jednička létá nebo byla vyslána a že vzniká dvojka? Nebo bude vyslána brzy dvojka? No tak, takhle, no to... To je jako dlouhá historie, já to hodně zkrátím. Jo. V podstatě ústav takřka přicmrdával, když byl program Interkosmos, tak jsme vlastně, to bylo hlavně pro, řekněme, akademickou sféru, tak jsme tam jako občas jim s něčím pomáhali. Jo. Pak bylo dlouhý vakuum, že jo, pak přišla sametová revoluce a tak dále. A pak najednou vlastně přišla ta příležitost, kdy se hledalo, a to jako řeknu na rovinu, že to nebylo úplně z našich hlav, že teda jako Česká republika vstoupí do Evropské kosmické agentury. Jo, to, pravděpodobně Karel Dobeš nebo někdo takový prostě přišel s takovým nápadem skvělým, že jo. No ale teď se jako hledalo vlastně, co bude ten program, na kterým Česká republika prokáže, že vlastně je toho schopna, jo, protože to není jenom o to, že se někde staneme členy, ale tam jako skutečně musíte mít tu schopnost vlastně potom s tou ESO komunikovat, pracovat, dělat společné projekty a zapojovat se, jo. A tam se vlastně vybral projekt jako velmi, velmi chytře, vlastně z Akademie věd se vzal mikroakcelerometr, ve VZLU se vlastně postavil tým, který ten vlastně akcelerometr pojal inženýrským způsobem a dotáhlo do té realizační fáze a dostalo se to do vlastně tří družic na misi Swarm, ty do dneška vlastně lítají kolem nás a vlastně plní tam tu svoji roli jako velmi dobře. A na to my jsme vlastně zjistili, protože my jsme tam byli vlastně jakoby pro ten projekt jsme byli Prime za Českou republiku a organizovali jsme všechny ty firmy. A vlastně ty firmy v rámci toho jsme samozřejmě buzerovali, protože tam je hodně papírové práce a hodně předpisů a tak dále, ale v podstatě tím jsme pomohli jim na to, aby vlastně vyrostli. Oni pak hledali své vlastní cesty, že jo, máme tady řadu firm, které tady dneska vystavují a jsou součástí toho bývalého vlastně Swarmu. A my jsme si řekli, tak co dál, jako kde je ta příležitost. No a když jsme vlastně přemýšleli, co dál, tak vlastně jsme našli a udělali jsme si na to i feasibility study, že dobrá cesta je družice, protože když máte vlastně ten prostředek, vlastně, který tam nahoru dokážete dostat, dokážete ho řídit, dokážete operovat, tak pak už je jenom jako malý kruček k tomu mít na té palubě cokoliv. Jo, tam můžete mít kameru, tam můžete mít
robotický rameno. Tam můžete mít prostě telekomunikační záležitosti. Ale jste tam nahoře a prostě tam už jako vás nikdo nesundá. Teda může sundat, jo, ale ideálně nikdo prostě nesundá. Je to strašně důležitý vlastně projekt. Takže my jsme si vybrali ty družice a protože to je jako strašně složitá oblast, tak jsme začali logicky vlastně s tím CubeSatem. Jo? Na tom prvním mezitelu Sat 1, ten vlastně nás vůbec naučil, jako co to znamená si objednat výstřel do vesmíru, jak s tím komunikovat, jak tam fungují ty data, jak vám ty jednotlivé sluneční bouře vlastně odmazávají data z paměti. Jo? Čili tam spoustu věcí se na tom jsme se naučili. A další systémy těch družic jsme vlastně jakoby vyvinuli a ty jsou právě v té mezitelu Sat 2, kde teda máme i my naše věci a jsou tam a samozřejmě i další firmy. A ta teda bohužel už rok čeká ve Spojených státech na výstřel, teď doufám, že teda už to dopadne definitivně. No a to je pořád jakoby technologická platforma, čili my si na tom zkoušíme vlastně ty systémy, aby jsme je mohli pak bezpečně nasadit do těch větších družic. Jo? A tu už se můžeme bavit o tom konstelace Hyperion nebo Golem, podle toho, jak tomu kdo říká. Jo? Ale jsou to skutečně jakoby větší družice, které vlastně dělají už skutečně jako těžší práci než ty CubeSat. To mě právě zajímalo, jednička, dvojka jsou CubeSaty, tak jsem si právě říkal, jestli i vzhledem k tomu, že ta dvojka, tak jak jste říkal, dlouho čeká na ten svůj start, věřím, že v průběhu toho se ale vývoj nezastavil, takže už přesně jako víte, co dál, jestli i trojka bude CubeSat, nebo už se posunete do těch vyšších kategorií. Takhle, on tam vlastně záleží, co vy jako byl o té mise chcete, že jo. On vlastně, pokud hlavní náplň ty mise je skutečně ověření nějaké technologie, anebo vlastně získávání nebo provozování nějakých datových toků nebo snímků, které se dají udělat malýma senzorama, malýma čidlama, tak vlastně není nic jednoduššího, než tam dát ten CubeSat. Jo, to vlastně je nejlevnější mise, kterou můžete zařídit, nejenom protože se to rychle a dobře postaví a funguje to, ale vlastně vy to líp dostanete do té rakety, protože dneska vlastně těch volných prostorů pro CubeSaty je pořád dost. Jo. Ve chvíli, kdy vlastně bychom šli už do té kategorie Microsat nebo Smallsat, jo, což je teda 50 a více kilogramů, tak tam to zase funguje tak, že vlastně vy si musíte zaplatit ten prostor v té raketě. To už není škatulka, to už je prostě větší. A to už tak není snadný se dostat a ty výstřely se musí plánovat třeba jako minimálně rok dopředu. Jo. Někdy je to i deal podle toho, s kterou vlastně zemí můžete střílet, že jo? Protože to taky je otázka politická. Trošku jsme, můžeme říct, zasnili v tom, že bychom chtěli, že vy byste chtěl, aby Česká republika i v tom kosmickém byla na tom podobně jako v tom letectví a leteckém průmyslu. Co nám k tomu chybí? Co byste potřebovali? Základna nějaká je, ale proč tam teda nejsme? Co nám chybí? Co nám chybí? Takhle, my tam směřujeme. Jo. Ono vlastně je potřeba si říct, že to je hra času, je to hra peněz samozřejmě a je to samozřejmě i hra lidských zdrojů. Jo. Vlastně to, že se podařilo vlastně u nás zorganizovat nejen ve VZTLu, ale i v těch firmách okolo, SAP Aerospace, jo, Frentech a podobně, prostě lidi, který vlastně se tímhle s tím zabývají, to je na to, že vlastně na to nemáme žádný vzdělávací systém, tak to je vlastně fakt obrovská dávka odvahy, entuziasmu a skutečně ty lidi jsou neuvěřitelně chytrý. Jo. A to, co se nenaučili ve škole, tak to se prostě naučili potom. Prostě knihy, internet, to je jako fakt neuvěřitelná smršť vlastně čerpání těch znalostí. A my vlastně teďka potřebujeme udělat poměrně velký skok, čili pokud přijde Golem, Hyperion nebo cokoliv vlastně většího, tak to znamená, že my ty lidi budeme muset možná zdvojnásobit. Jo. A my se na to pořád jakoby jenom chystáme, na to zdvojnásobení. Přibíráme samozřejmě lidi, ty týmy rostou, ale není to jako řádový růst. A jako nakonec my budeme muset mít jako stovky lidí, kteří v tom budou pracovat jako na full time. A ve chvíli, kdy je tam budete mít, tak budete muset zařídit, aby vlastně pořád ty projekty běžely. Takže my jsme si v ústavu řekli, že jako aby jsme to udrželi v chodu, tak potřebujeme každý rok vystřelit jeden satelit. Jo. Aby to fungovalo, aby ty lidi jako nestratili tu schopnost. Jo. Já bych si dovolil ještě vlastně tu paralelu s tím letectvím, že jo, tam vlastně po té, co vlastně padl ten východní blok, že jo, nebo padla železná opona, podle toho, jak tomu budeme říkat, tak vlastně ten letecký průmysl najednou se ocitl na holičkách, najednou neměl biznis a museli jsme začínat takřka od nuly. A teď si vlastně představte, že ta generace lidí, kteří byli vychovávaní v tom, aby projektovali letadla, tak najednou odešli do bank a odešli do jiných sektorů.
A ty noví, co tam přišli, já jsem nastoupil do ústavu 94., takže vím, jak jsem zažil tu první vlnu, jako my jsme nevěděli vůbec nic, jako, a vlastně tam nebyl nikdo, kdo by nám jako v tom pomáhal, že my jsme si cesty museli znovu projít sami. Takže i vlastně řada projektů, které byly financovány od státu, nebudu jmenovat, ale jsou prostě letecké projekty, které jsou třeba dneska zatracované, ale pro mě prostě udrželi a skutečně vzdělali jednu nebo i více generací vlastně inženýrů, aby mohli vůbec v té technice pracovat. A teď ty lidi, kteří se na těch novodobých projektech vyučili, tak nejenom, že pokračují v těch leteckých firmách, ale jsou dneska i v těch kosmických firmách. Jsou v automotiv, jo. Protože ta znalostní báze vlastně u toho leteckého a kosmického inženýrství je velmi vysoká. My jsme tady měli dříve dneska Franka Salzgebra z ESI. On jednak teda by asi Honzu vlastně trošičku nepochválil, protože říkal, že se nemáme podceňovat, že máme být spíše pozitivní a nemáme se koukat až tak kriticky třeba na sebe. Ale mluvil právě o tom, že je třeba podporovat takové jako crazy nápady, hodně věřit prostě nápadům, které se možná na první pohled skutečně znají nerealizovatelné nebo příliš vzdálené. Máte nějaký takový někde bod na horizontu, ten moonshot, čeho byste jednou chtěl dosáhnout? To je dobrý, no. Jako, já už se teď cítím jako hodně crazy s tím, že teda chceme mít tu misi na měsíc, protože jako to je fakt jako strašná dálka jednak a technicky jako velmi komplikovaný, protože pokud bychom tam realizovali vlastně i ty laserové technologie, tak to není úplně snadná záležitost. Takže jako já vidím tam, jo, já dál moc nekoukám. Mars a Jupiter to ještě není, jo? Zatím ne, jako samozřejmě mám kolegy, že jo, okolo ve firmách, který jako koukají až tam, protože pokud máte nějakou jakoby technologii, jo, tak samozřejmě vy můžete uplatnit na různých misích, to můžou být softwary, řídící systémy, prostě dílčí subsystémy, které můžete uplatnit kdekoliv i z NASA, jako tam v tom v zásadě jakoby není problém, ale my se bavíme o komplexních misích, to znamená, že Česká republika nebo subjekty z České republiky vlastně zastřeší a vezmou tu odpovědnost za tu misi jako celek. Jo. To znamená, že to samozřejmě nějakým širokým konzorciu, že to vymyslíme, že to postavíme, že to tam dostaneme a že to bude dělat to, co to dělat má. Že. A to je tak obrovská zodpovědnost, jo, že zlatý měsíc. No. No, jelikož máte plný kalendář a my jsme moc rádi, že jste si našel těch 20 minut necelých teda tady na nás, na CzechSpace Weeku pro CzechSpace News. Nebudem vás dále zdržovat. Moc díky, že jste tam ten čas měl. To byl pan Josef Kašpar, teda afiliace si puste znovu na začátku. A my vám přejeme, ať se daří, ať všechno lítá, ať VZUSA 2 vysílá, jednička žije ještě pár let. A budeme se těšit někdy příště a případně možná i na nějaké návštěvě přímo u vás v prostorách, protože tam bychom klidně rádi natočili. Klidně, můžeme se domluvit, jako rád ukážu, co tam všechno máme zajímavého. A těšíme se na ten zlatý měsíc teda. Dobře. To se hezky. Děkuji moc. Díky moc, díky za pozvání. Tak to byly další CzechSpace News, které vznikají ve spolupráci agentury CzechInvest a ministerstva dopravy. Děkujeme, že jste poslouchali a my už samozřejmě pro vás připravujeme další rozhovory a další podcasty. A pokud nechcete, aby vám to všechno uniklo, tak nás neváhejte sledovat na Spotify, Apple Podcast, YouTube a všude tam, kde jste zkrátka zvyklí poslouchat. Webovky jsou czechspacenews.cz a případně máme i Instagram, kde umisťujeme další novinky CzechSpace News a nebo můžete sledovat i sociální sítě českého kosmického portálu. Ještě jednou děkujeme za poslech a budeme se těšit příště. CzechSpace News vám přináší agentura CzechInvest a ministerstvo dopravy.